Hello, je to tak. Vyrážíme ve 4 hodin ráno, vlastně už je 4:30, trošku jsme zpozdili se. A Hof, bude ránko. Tomáš, Vince a ještě jeden pro Milana, který nás poveze do Německa a jedem na veletrh střelných zbraní. Ona neví kam jeden, ty vole, ona neví. Iva, jmenuje se to Iva. Jako Iva, jako ta ženská, že to je zvětým I. Zvětým I. Zvejte mi, to je dobrý. Zvejte mi, tak mi zasli, protože jsou na mě nasraný. Ale za to fakt nemůžu, já v tom nejedu. Právě jsme přesedlali do jiného automobilu. Mistr Petráček už si může dát šlofíka. Já se nebudu zúčastňovat vašich zeměnských konverzací, jsem 48 hodin z hůru a ještě jsem musel vyslechnout Vincovu nádhernou manželskou teenagerskou hádku. Zahodil jsem dešník a zlobil jsem ho předtím. Bylo to skvělý. Ne, nebyl. Možná ne, ale všichni jste strašně ušli. Třeba to zvedlo. Ne. Už ne, už užím. Hezky mi vypnul zvedlo. Sakra, ty brýle žeru. Koho tam dneska uvidíme? Polenár Tactical z Irán. A stánek Barretu. Jo, jo. Dobrý, našli jsme to. Good job, guys. Je to tank. Nuremberg. So be my God. Look at that happy face. Happy face. 200% legit. To my jsme tak legit, až dokonce já jsem legit. Takže takovou optiku měl Chris Kyle na svém kvéru. To ne. What the hell is this? Na to můžeš dělat wafle. Proč tam je tolik světlo, kurva? Typ světlo na natáčení mediátor. Na ten Firearms channel, ten to používal. Tak jo. Taktické hra u chlouze jsme prošli teprve tři haly a mají tady být ještě asi 7. Koukej se na sebe, jsi krásný. Čím dál tím hezčí. Jsme někde? Plzeňský indizm. Ne, tak přesně nejsme, tak přesně nejsme. Vtakli jsme se v této obrovské. Tak a vítejte v České zbrojovci. Omega spouště. Klasická čumělána. Právě jsme dorazili ke skrytému stánku vlogu.
so much. Is the mount strong enough to wreck it against the holster or something for one hit manipulation? I don't know. I don't know. Yeah. You know, we are not the side manufacturer. Yeah, I know. So. Thanks, man. Je tady MMP jsme s MLCN, krásná modrá varianta a taky červená a plno další. A prostě tohle zbraň se úplně skvěle drží. Yeah, I like it. Definitely. Co se tady děje, neustále klapou zbraně, závěry, zásobníky a tak, je to super. A je to tady strašně obrovský, protože tady chodím asi po 9 halách a vždycky se někdo ztratí a pak musíme nahánět. Ale co je úplně nejlepší, pokecali jsme si s instruktorem Zero. Wow! A víte co? Hypoval mediátor, takže to je cool. To je jako požehnání, chápete, od někoho úplně božího ze světa operátorů. Jsme z toho úplně dodatý. Máme si fočo. Awesome. God damn it. Badass little fucking crap. Rozhodně nefotím s Géčkem. Já tě nefotím s Géčkem. Ty ho jenom zkouší, protože strašně miluješ Géčka. Ne, není. Kdo by myšlel tohleto natahování, to byl bytel. Suverénně je dost nejhorší natahování, jak jsem teď viděl. Ne, sorry, tohle ne. Máme tady něco jako konverze. Co nám ne, to něco, je to úplně konverze. Je to konverze podle vlastně Glocky. Pravděpodobně 17-19, co nás tam napadne hodit a musím říct, že to je asi zatím nejlepší konverze na Glock, jakou jsem měl možnost zkusit, protože to je paráda. Je to bez... Jo, máš sběrko, a co třeba video? Jsi operátor. Do that. OK, tak nic. Do nějaký bondovky byste určitě hodil. Look at that face. Kulomety, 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 kulomety. Oh, Masada. Co padesátka. Kde jsme? My jsme v jednice. Takže když se vrátíme zpátky, tak tady tudy projdeme, ne? Už nicu. Co? Už nicu. Už nicu. Já mluvím česky, v pohodě. Tak, basáci si hrajou a koukají na pořádný věci. Wow, to je van quality.
Circle C, BDS, tak. More Pew Pew Material. No si hraje, Tomáš si hraje, Milan se k ním připojí. You can die. Or subscribe.